Přejdeme tedy k nervus vestibulo cochlearis, k sluchorovnovážnému nervu, což je jediný speciální senzorický skutečný nerv, protože první a druhý, jak jsme si řekli, jsou výchlipky mozku. Nachází se úplně nejvíc laterálně, stará se o dva smysly, které jsou spojené v rámci vnitřního ucha a vidíte jeho starý název nervu statoacousticus a proto i neurinom akustiku jako nádor tohoto nervu. Vidíte, že ten nerv vybíhá společně z nervus facialis a dostává se přes meatus acousticus internus hned do vnitřního ucha. Tak, když se na něj podíváme popisně, obsahuje celkem 6 jader. Ano, 2 ta jádra jsou sluchová, 4 rovnovážná. Ta sluchová podle polohy v kmeni vepředu anterior, vzadu posterior a 4 rovnovážná opět podle polohy v kmeni superior inferior, medialis lateralis, přičemž to laterální jádro pro nás potom bude nejdůležitější, co se týká eferentace a třeba zachování rovnováhy a udržení rovnováhy v rámci pohybu. Ano? Takže zatím 6 jader úplně laterálně a jejich názvy podle toho, kam míří, sluchová do kochleji a rovnovážná do vestibula. Průběh je stejný jako nervus facialis jeho začátek, čili mosto mozečkového koutu opět do stejnojmenné cisterny pontocerebelární, čili nacházíme se ve fosa crani posterior a vstoupíme do porus acousticus internus, na níž navazuje meatus a dostaneme se na fundus. A ten fundus, že jak máme tímto způsobem, tak tady vepředu byl nervus facialis, vepředu nahoře horní přední kvadrant a zbývající 3 kvadranty nám teď připadnou pro nervus vestibulo cochlearis. Ten dolní přední kvadrant bude pro sluchovou část a oba dva zadní kvadranty budou pro rovnovážnou část. Ano? A máme tady 3 prostory. Jednak tady máme area vestibularis superior, area vestibularis inferior a ještě maličký samotný otvůrek, kterému se říká foramen singulare. Osamocený otvor. Ano? Oba dva ty nervy, jak nervus vestibularis, tak cochlearis, jsou nervy senzorické, čili dostředivé, takže musí mít svoje ganglion. Kde jsou ta ganglia umístěna? Ganglion vestibulare se nachází v rámci meatus acousticus internus. Ano? Leží při fundus meatus acoustici interni a je to vlastně taková dlouhá placka. Čili nachází se v něm. Zatímco ganglion cochleare se nachází uvnitř kostěného hlemíždě, takže i jeho tvar je jako tvar toho kostěného hlemíždě spirálovitý. Více to ganglion cochleare probereme v rámci vnitřního ucha. Ano? Tak, když se na ten nerv podíváme, tak, tady máme jádra. 2 sluchová do nervus cochlearis. Ganglion cochleare má tedy tvar spirály, proto jsem také dříve říkal ganglion spirále. 2,5 závitu nebo 2¾ závitu nachází se uvnitř hlemíždě a informace bere ze spirálního kortio orgánu vnitřního ucha z vláskových buněk. No, velmi jednoduché. Nervus vestibularis má 4 jádra a informace tedy bere z rovnovážné části. A to z takzvaných makul, což jsou takzvané polohové skvrny, místa, kde se zase nachází vláskové buňky registrující změnu polohy. A ty se nacházejí v částech, které už vy podle názvu znáte. V utrikulu a v sakulu, takže se vytváří nervus utricularis a sacularis. Tyhle dvě makuly nás informují o jednoduchých pohybech, ať horizontálních nebo vertikálních. Ano? To znamená, jestli se hnete směrem dopředu, nahoru, do stran. No a potom máme polokruhové kanálky a v nich máme takzvané ampuly. Ano? Polokruhové kanálky víte, že jsou 3, protože laterální kanálek se nám vyklenuje do středoušní dutiny, jako prominencia canalis semicircularis lateralis.
Přední kanálek vytváří eminenci arcuata na horní ploše pars petrosa, osis temporalis. A zadní kanálek ten nedělá nic. Ten je schovaný vevnitř kosti, nikde ho nevidíme. Takže máme tři kanálky, které jsou ve třech rovinách na sebe kolmé. To znamená, máte potom postiženy všechny tři roviny, ve kterých se hýbeme. No a ty se nějakým způsobem spojují. Nebojte se, ovšem promluvíme znovu v rámci smyslových orgánů, v rámci ucha. A teď, když se podíváte tady na tyhle tři nervíky, tak nervus sacularis prochází v area vestibularis inferior. To znamená, nakreslím si to zde. Ano, tady je sedmička, nervus facialis, tady je nervus cochlearis a tady je area vestibularis inferior a obsahem tedy bude nervus sacularis, který vede do sakulu a týká se nám rovnovážných pohybů. V horní části bude nervus utriculoampularis, čili v area vestibularis, pardon, a já jsem tady dole řekl superior, a přitom je inferior. Tak. Samozřejmě tady musí být. Tady musí být vestibularis inferior. Špatně jsem to tady napsal, omlouvám se. Takže v area vestibularis inferior nervus sacularis, v area vestibularis superior nervus utriculoampularis. Proč se jmenuje utriculoampularis? Protože vede k utrikulu a vede ke dvěma ampulám. No a tady v tom maličkém otvůrku, který jsem naznačil tady, a jmenuje se osamělý otvůrek foramen singulare, tak v něm probíhá samostatně větvička právě k tomu zadnímu kanálku, který chudáček je celý schovaný v kosti, tak má aspoň svůj samostatný otvůrek, takže tady máme nervus ampularis posterior, ano. Čili makroskopicky vy potom vidíte, třeba kdybyste dané oblasti operovali, tři svazky, nervus utriculoampularis, nervus sacularis, nervus ampularis posterior. Což si ukážeme na obrázku. Tady jenom vidíme jádra, ano, dvě kochleární a čtyři vestibulární, čili dohromady šest jader. No a tady se podíváme na model vnitřního ucha, vidíte tři polokruhové kanálky. A tady máme anterior, lateralis a posterior, tohle je vestibulum. A v rámci vestibula pak najdete utriculus a sacculus, což jsou tady ta čísla 12, 13 a potom cochlea, čili hlemíšť jako takový. Tak, ještě jednou pohled do fundus meatus acoustici interni, kde vidíte vepřu nervus facialis, dole nervus cochlearis a tady area vestibularis superior pro nervus utriculoampularis, area vestibularis inferior pro nervus sacularis a maličký otvůrek foramen singulare pro nervus ampularis posterior pro zadní polokruhový kanálek. A tady to vidíme na obrázku z pohledu nervu, čili nervus cochlearis, nervus vestibularis a dělí se nám na tři horní, utriculoampularis a hezky vidíte, na co se nám tady rozděluje. Rozděluje se pro nějakou jinou barvičku, ti to lépe vidět, pro utriculus, pro ampula superior, pro ampula lateralis, tady máme ampula posterior, pro kterou je samostatný nervík a tady je sacculus, čili nervus sacularis jako druhý a jako nejvíc na straně a kaudálně nervus ampularis posterior. Ano, takže to je větvení nervus vestibularis. Tak, jiný obrázek na to též, opět vidíme nervus, tady ampularis superior, ampularis lateralis a utricularis, čili toto je utriculoampularis,
saculus, takže nervus sacularis a nervus ampullaris posterior pro zadní kanálek. A nervus cochlearis, vidíte, jak se větví do kochleji spirálovitého tvaru. Tak, tolik k tomu nervu, čili anatomicky ten nerv není tak složitý. A teď vyšetření. Tak jednak můžeme vyšetřovat velmi jednoduše sluch pomocí ladiček. Rozezníte ladičku a ladičku dáte buď na temenolepky nebo na procesus mastoideus. To jsou zkoušky podle tří pánů ladičkové, velmi jednoduché, které vám rozliší, jak slyšíte normálně, to znamená pomocí vedení převodního a jak slyšíte pomocí kostěného, protože když se dotknete ladičkou kosti, tak rozechvějete přímo kostním vedením to vnitřní ucho. Zatímco když tu ladičku přiložíte, nepřiložíte, ale přiblížíte rozechvělou k uchu, tak se musíte vibrace přenést rozvolněným zvukem na bubínek a přes bubínek kostičkami dovnitř do ucha. Ano? Takže tímto způsobem zkoušíme sluch a zjišťujeme, jestli je porucha převodní, čili v rámci kostiček středního ucha, anebo jestli je percepční v rámci vnitřního ucha, pak neslyšíte ani jedním způsobem. Tak to je vyšetření sluchu. A vyšetření rovnováhy můžete několika způsoby. Tak na tomto obrázku dole vidíte vyšetřujícího, který je hezky oblečen, a pacienta, andělíčku, a pacient stojí. Co pro svoji rovnováhu potřebujete? Tak samozřejmě víte sami, že pro rovnováhu potřebujete zrak. Jedna věc. Druhá věc, potřebujete vnitřní ucho jako sídlo rovnováhy. Druhá věc. Třetí věc, potřebujete ty svaly, co vás drží, a z nich potřebujete propriocepci. Takže propriocepce, třetí věc. A čtvrtá věc, nějaký orgán, který to dává dohromady, to je mozeček. Že? A sami víte, že když se opijete, tak svým alkoholem vyřadíte mozeček a neudržujete dobře rovnováhu. Takže tady máte pacienta a toho pacienta, když ten pacient by měl poruchu vnitřní ucha a vy k tomu ještě vyřadíte zrak, takže necháte pacienta zavřít oči, pacient bude padat na nějakou stranu. Ano, bude padat na tu slabší stranu právě. A tomu se říká Rombergův příznak. Ano, a toho pacienta samozřejmě chytáte, aby neupadl. Můžete pacienta nechat posadit, zavřít oči a on předpaží. Na to přijel pan Oltán, takže to je Oltánovo vyšetření, ano. A dojde k tomu, a já vám to zkusím ukázat na kameře. Jestli mě dobře vidíte, pacient bude mít takhle paže, zavře oči a ty paže mu budou takhle padat k jedné straně. Ano, šup, a budou padat k jedné straně. Zase poznáte, která je slabší strana, protože ten silnější labirint přetlačí ten slabší labirint. No a pak máte pana Unterbergera, který zase vymyslel, když necháte pacienta pochodovat se zavřenýma očima na místě, tak on se začne přetáčet. My sami to víme, když vyrazíte někde v lese na výlet. Já si vypnu kameru zase. Když vyrazíte v lese na výlet a nemáte mapu, tak v tom lese můžete začít bloudit. Říká se, že přestoupíte přes bludný kořen a začnete chodit v kruzích. To proto, že každý z nás má jednu z těch stran vždycky dominantnější, takže jeden z těch labirintů trošku více funguje než ten druhý. Takže vy nejdete nikdy rovně, ale mírně se stáčíte na jednu stranu a proto chodíte ve velkých kruzích. Samozřejmě, pokud máte velké postižení, tak budete chodit v mnohem menších kruzích a stačí, když pochodujete na místě a pomaličku se vytočíte na jednu z těch stran, zase na tu stranu, která je slabší. Můžete to doma vyzkoušet, zavřít oči a půl minuty pochodovat, pak oči otevřít a uvidíte, jestli budete otočení trošičku doleva nebo doprava. Takže jednoduchá vyšetření, která se normálně v neurologii používají. Tak a nakonec vyšetření nystagmu. Co to je nystagmus? Podívejte se tady na ty oči, jsou tady značené nějaké šipky. Normálně si nystagmus můžete vyvolat tím, že budete koukat z okna z jedoucího vlaku a sledovat nějaké předměty. Ano? A zase spustím video, zkusím vám to lehce naznačit. Když se díváte na nějaký předmět, tak ho sledujete v tom vlaku, vlak s vámi ujíždí a vy pak cuknete a podíváte se na jiný předmět. Ano? A tomu se říká nystagmus. To je takzvaný fyziologický nystagmus. Ten patologický nystagmus se pojí, když máte nějakou poruchu mozku a objevuje se to bez záměrného sledování. Ano? A popisujeme na tom pomalou složku a rychlou. A vy na tom pacientovi jste schopni sledovat tu rychlou složku.
Ano, a podle té rychlé složky to popisujete, ale samozřejmě ta pomalá složka vám naznačuje zase, že na tu slabší stranu se přetlačuje, ten silnější labirint to přetlačuje na tu slabší stranu, pak se to vrátí zpátky. A vy pak říkáte, že ten nystagmus někam bije. Doprava, doleva, může i nahoru, dolů. Vzácně může být i rotační. Tak jenom, abyste věděli, že porucha pohledu očí ve smyslu nystagmu značí, že máme nějaký problém v vestibulárním aparátu nebo v mozečku. Ano? Tak to je vyšetření nystagmu. Takže to jsou vyšetření nervus vestibulocochlearis a teď už bude nějaká porucha. Tak, v případě poruchy slyšení je to jasné. Hůř slyšíte hypakúze nebo neslyšíte vůbec anakúze, proto se používá termín surditas, který umí francouzsky sur, hluchý, surditas, hluchota. Tam je to poměrně jednoduché. Hyperakúze, jsme si naopak řekli, bolestivé slyšení je porucha nervus facialis a musculus taperius. Tak, to je ve smyslu minus. Ve smyslu plus mohou vznikat ušní šelesty, může vám v učích různě hučet, pískat, zvonit a podobně. Tomu se říká tinnitus, ano? Tak abyste znali ten termín tinnitus, pískání, hučení v uších. A co se týká rovnováhy, tak samozřejmě klasická porucha je závrať, ano? Latinsky i anglicky vertigo. Poruchy stoje a chůze. Ano, když neudržíte dobře rovnováhu, máte poruchy stoje a chůze. Tomu se říká ataxie, taxos pohyb, ataxie, porušený pohyb. No a nakonec ten nystagmus, který jsme si tedy vysvětlili, bíjící pohled na jednu či na druhou stranu. Ano, tak jen abyste tady rozuměli těm základním pojmům. Takže dotaz k osmému hlavovému nervu. Nervus vestibulocochlearis. Já si myslím, že bude všechno poměrně jasné, protože to není složitý nerv. No a teď přijde trojice poměrně složitých nervů, a to je nervus glossopharyngeus, nervus vagus a k nimi částečně přirozený nervus accessorius. Všechny tyhle nervy, tři, které jsem zmínil, vystupují tady v jednom místě. Ano? Vystupují v tomto místě. Toto místo se nachází na prodloužené míše, tohle je dorzálně, to znamená, nachází se za vyklenutou částí, které říkáme oliva, čili v takzvaném sulcus retroolivaris, za olivou. Všimněte si, že před olivou potom vystupuje v sulcus preolivaris 12. hlavový nerv. Proč to tak je? 12. hlavový nerv víc mediálně, to je somitový nerv, tady víc laterálně tyto tři nervy, které jsou z větší části branchiální. Ano? A říká se jim, protože vystupují v jednom místě, mají společná jádra a opouští lebku společně skrz foramen magrum, tak se jim říká postranní smíšený systém. Pozor, v angličtině tenhle termín prakticky neexistuje. Ano? Postranní smíšený systém. Smíšený, protože vede všechny modality ten systém, kromě sympatických vláken. Jakož obsahuje nervus vagus, který je parasympatický. Takže to je obecně termín postranní smíšený systém a výstup za olivou. No a teď jaká jsou tam jádra? Tady vidíte velký seznam jader, a když je probereme jedno po druhém, nebude to tak hrozné. Takže samozřejmě inervují nějaké kosterní svalstvo. A to nervus vagus, měkké patro. Nervus vagus, hrtan. Nervus vagus, horní polovinu jícnu. A většinu hltanu nervus vagus, pozor, jediný nervík nervus glossopharyngeus, ano, a to je jediný sval, pardon, musculus stylopharyngeus, jeden zdvihač hltanu, ano. Samozřejmě jeden sval měkkého patra, musculus tensor velí palatiny, je inervovaný z nervus trigeminus, ale ten tady nezmiňuje. Takže somatomotorické jádro pro svaly měkkého patra, hltanu, hrtanu a horní poloviny jícnu, čili kosterní svaloviny jícnu. Ano, poměrně jednoduché. Tak, visceromotorické parasympatické jádro, ano, to sem vede cestou devítky, desítky. Pro jaké orgány to je? Tak, devítka a desítka má tato jádra od sebe oddělená, ano, ačkoliv somatomotorické jádro je jedno, tak tato visceromotorická jádra jsou dvě. Devítka zásobuje tu žlázu, co nám zůstala, glandura parotidea, příušní žláza, a také žlázky, které jsou k ní přilehlé, a to jsou tvářové glandulae buccales. Ano?
a používá na to poslední ganglion, které jsme ještě nevyřešili, ganglion oticum ve fossa infratemporalis. Nervus vagus má své vlastní jádro, ano, a inervuje to, co inervuje nervus vagus. Takže tady si můžete vlastně zhrnout a pokračovat. Tady jsme měli somatomotoriku, teď viscidomotorika. To znamená druhá polovina svaloviny hltanu a na to navazuje, druhá polovina svaloviny jícnu, čili přední střevo, žaludek, dvanáctník. Dostává se do středního střeva, čili tenké střevo a tlusté střevo až po kanon bému v bot, čili trávící ústroj. Z trávícího ústrojí se vyvinuly dolní dýchací cesty. Od průdušnice dále. Průdušnice, průdušky, průdušinky, plíce. Takže celé dolní dýchací cesty neruje nervus vagus, to víme. Dále víme, že inervuje srdce. A dozvěděli jsme se nedávno, že inervuje i brzlík. V rámci brzlíku samozřejmě je ta visceromotorika minimální, ale bylo prokázáno, že stimulace nervus vagus působí dobře na tvorbu imunitních buněk určitým způsobem v rámci experimentu. Takže zřejmě nějakým způsobem ovlivňuje i dozrávání buněk. A kromě hladké svaloviny samozřejmě i nervuje i žlázy v dané oblasti. Ano? Takže žlázy a hladké svaloviny všech těchto struktur. Takže to je visceromotorika. Visceromotorice, co se týče regionu, odpovídá viscerosenzitivita. Takže máme viscerosenzitivitu z těchto oblastí stejných, ano? To znamená přední střední střevo, dolní dýchací cesty. A dále se k tomu přidávají orgány, které ještě nervus vagus jako takové taky neruje. Slezina, ledviny, nadledviny, varlata, vaječníky, které se stoupily a část vejcovodu. Ano? A chuť z zadních částí. Ano? Kdy nervus glossopharyngeus je někde tady, včetně tedy papilé valáté a nervus vagus je zejména tam, kde se nachází epiglotis, takže i toho místa, kdy se dotýkáte, můžete vyvolat zvracecí reflex. Ano? Takže chuť. No a už jsme si zmínili, že nervus facialis a je chuťová vlákna vedou do nucleus gustatorius. Do stejného místa tedy vedou chuťová vlákna i z devítky a desítky. A že je nucleus gustatorius rostrální součást nuclei tractus solitarii. Nuclei tractus solitarii, tady by mělo být i místo us. Chyba. Omlouvám se. Takže to je viscerosenzitivita, ano? No a somatosenzitivita, té je málo, ano, a týká se to zejména vnějšího zvukovodu plen a v rámci nervus glossopharyngeus jazyka, ano. O těch větvičkách se tady promluvím, je jich málo a právě proto se využívá společné jádro s nervus trigeminus a to je jádro nervus. Je to nucleus spinalis a spinalis proto, že ta vlákna právě vycházejí v rámci prodloužené míchy. Takže všimněte si, že tady máme tedy vlákna viscero-senzitivní a somatosenzitivní, vlákna viscero-motorická a somatomotorická. Jediné, co nám tu chybí, je sympatikus. Takže to jsou jádra. Je dobré se na ně podívat takhle zhruba dopředu, pak se podívat na větve a pak se k tomu zase vrátit na závěr. Ano? Takže když se teď podíváme na jednotlivé nervy. Tak teď jednodušší nervus glossopharyngeus. Vidíte, kde nám tedy vybíhá? Vybíhá v sulcus retroolivaris, proběhne skrz foramen jugulare a má tady dvě ganglia. Tato dvě ganglia jsou tady proto, že to foramen jugulare ve skutečnosti je tedy umístěno takto. A vlastně nám jednu skupinu buněk zúží tímto způsobem, takže nám vlastně vytvoří dvě ganglia nad sebou. Ano, čili je to jedno funkční ganglion, které je zúžené v rámci průběhu skrz foramen jugulare. A říkáme mu hezky superius a inferius. Jo, dříve se použili nějaké jiné staré názvy, dneska jednoduše superius inferius. No a co nám zásobuje? Glossopharyngeus. Tak vidíte, že samozřejmě zásobuje jazyk,
A na jazyku teda, když se představíme takhle někde papily, tak nám tedy zásobuje ty papily a oblast radix lingvae za papilami. Takže to je senzitivní zásobení jazyka a radix lingvae. Postranní smíšený systém obecně zahrnuje jádra devítky, desítky a jedenáctky. U té jedenáctky to potom bude půl. Na půl to si vysvětlíme, ale je to 9, 10, 11. Ano, postranní smíšený systém 9, 10, 11. A řekli jsme si, že je to glosofaringeus, takže má i nějaká vlákna, která vedou do faringu. A když si představíme pharynx takhle, tak je to přibližně polovina. Ano, přibližně polovina. Protože máme jakýsi plexus pharyngeus, do něhož přispívá, do plexus pharyngeus přispívá devítka, přispívá tam desítka, ale přispívá tam i truncus sympaticus, ano. A v rámci nazofaringu ještě nervus maxillaris. Takže nervus glossopharyngeus, přibližně horní polovina hltanu. Tak a pak máme nějaké další menší větve. Čili tyhle dvě základní jsou jasné. Radix lingvae a tonzila, pardon, a papile valáte. A to jak chuťově, samozřejmě, tak somatosenzoricky. Čili viscero. Pardon, chuťově, speciální smysl chuť plus somatosenzitivita, takže i bolest a dotyk. Ano? Tak, jaké další větve tady máme? Máme rami tonzilares, protože tonzila, když si představím tu tonzilu, tak tonzila je rozdělená na půl a půl inervuje glosopharyngeus a půl inervuje nervus maxillaris, ano, nervi palatini minores. Takže krční mandle, rami tonzilares. Pak tady máme sval ramus musculi stylopharyngei, čili jediný sval, který nám to inervuje somatomotoricky, jediný sval je musculus stylopharyngeus. Ano? Tak, co nám to inervuje visceromotoricky? Visceromotoricky to samozřejmě budou žlázky, které se nacházejí v rámci faryngu. A žlázky, které se nacházejí v rámci jazyka. Takže tady to budou zejména žlázy. Somatosenzitivě jsme si řekli, sliznice v rámci třeba krční mandle, hltanu jazyka, chuť ve stejných oblastí. A co nám zbyla? Zbyl nám ramus sinus caroticí, což je záležitost tady, kde máme sinus a glomus caroticum. A to jsou chemo- a baroreceptory. A ty větvy běží společně s desítkou, to znamená, tady se nám to týká inervace chemo- a baroreceptorů. Ano, budeme se těmto chemo- a baroreceptorům ještě věnovat v rámci smyslu úplně na konci. Takže chemo- a baroreceptory. A poslední, co nám tedy zůstalo, je to, co vidíte sem nahoru. Nervus tympanicus proběhne do cavitas tympani z dola, přes paries jugularis, ano? Takže si tady můžete představit nervus tympanicus nahoru. Ten se nám tady rozvětví na plexus tympanicus a zásobuje nám sliznici středouší a sliznici částečně i tuba auditiva. Ano. Ale obsahuje i nějaká jiná vlákna, a to vlákna visceromotorická, která tudy proběhnou a pokračují jako nervus petrosus minor. A já si tady přeběhnu do sem. Podíváme se na nervus glossopharyngeus a můžeme sledovat to, o čem jsem hovořil. Čili v případě, že budeme sledovat nervus petrosus minor, jsou to vlákna z nucleus salivatorius superior, čili vlákna viscero
motorická, proběhneme přes dvě ganglia, jak vidíte ganglion superius inferius, nic se tu neděje, protože jsou to ganglia somatosenzitivní a viscera senzitivní, přes nervus tympanicus do středouší, do plexus tympanicus, ano, čili nervus tympanicus, plexus tympanicus a pokračujeme jako nervus petrosus minor. Skrz kanály z hiatus a sulcus nervi petrosi minoris, čili jsme nahoře na pyramidě. Pak přes foramen petrosum, pokud existuje, nebo přes foramen lacerum do fossa infratemporalis, a z ní tam se nachází ganglion oticum, ano, je to distálně uložené ganglion, čili parasympatické, a odsud vybíhají nějaké rámy communicantes do glandula parotida a do glandule bucales, kam je přivedou větve z nervus mandibularis. A je to nervus auriculotemporalis, ten si možná pamatujete, protože takhle dělal kličku kolem arteria meningea media. Nervus bucalis, který nevede do musculus buccinator, ale vede do tváře a do sliznice tváře, čili i ke žlázka. Ano? Takže to je poměrně složitá cesta, která vede středouším a jmenuje se to Jakobsonova anastomóza. Tak, čili ještě jednou, když to zhrneme, nervus glosofaryngeus inervuje pouze jediný sval, musculus tylofaryngeus. Ano? Vede informace ze sliznice horní poloviny hrtanu, zadní třetiny jazyka, čili kořené, středoušní dutiny, jako nervus tympanicus, poloviny krční mandle a inervace z oblasti sinus caroticus. Visceromotoricky přes Jakobsonovu anastomózu, to znamená nervus tympanicus, plexus tympanicus, nervus petrosus minor, ganglion oticum, přepojení v infratemporální jámě, nakonec do glandula parotidea a glandule bucale s cestou větví z nervus trigeminus. No a chuť ze zadní třetiny jazyka plus papilé valáte. Ano? Takže to je jednoduše zhrnutý nervus glosofaryngeus. Pardon, musím vymazat. Čili vidíme danou oblast, včetně papilé valáté, kterou inervuje na jazyku somatosenzitivně, čili dotykově a zároveň chuťově. Ano? Tak, a tady ten nerv můžeme vidět. Během pitev není úplně jednoduché ho rozpětat, protože vidíte, že se musíme dostat poměrně hluboko. Ano? Takže tady vidíme procesus styloideus a z něho vybíhající musculus. Tady je styloglossus a tady je stylofaryngeus. A kolem musculus stylofaryngeus nám právě probíhá nervus glossofaryngeus a pak nám tady mizí vzadu do jazyka. Ano, takže na pitevně není jednoduché nervus glossofaryngeus objevit. Ano, poměrně hluboce schovaný a ani není příliš dlouhý. Tak, jak vypadá jeho klinika? Tak obrna bude poměrně diskrétní, protože se nám sice podílí částečně na polikání, ale pouze pomocí musculus stylofaryngeus jednostranně. Takže budete mít jenom mírnou poruchu polikání, takzvanou mírnou dysfagii. Ano? Ovšem budete mít poruchu dávení, jelikož inervace horní poloviny hrtanu a většiny kořeny jazyka tady bude chybět, takže vlastně váš zvracecí, čili dávící reflex, bude v této oblasti porušen. Nebude porušen vlastně zvracecí reflex jako celek, protože nervus vagus funguje, ale ten vlastní dávivý, to znamená tam, kde nacházíte hrdlo, istmus faucium a v horní části hrtanu. No a samozřejmě bude určitý výpadek senzitivity v dané oblasti, mírné snížení vnímání chuti, ale na druhé straně samozřejmě to funguje a navíc funguje nervus facialis,
a sekrece ze žlázek ty budou nevýrazné. To znamená, ta obrna není nějak příliš specifická. A tady máte na obrázku jeden z poměrně raritních případů, kdy se nám vyskytuje nádor na tom periferním nervu. V tomto případě je to nádor z jeho pochev švanom. Ano? A ten nerv může být ještě navíc drážděn a pokud bývá drážděn, tak vám to vyvolá bolesti, které střílí do nějakých oblastí. Pacient to nejčastěji dokáže popsat jako bolesti střílející do ucha. On vám neřekne, že do středního ucha, ale do ucha, nebo případně v rámci hrdla do oblasti krční mandle. Ale ty neuralgie nervus grossopharyngeus jsou vzácné, takže i s jeho postižením se nejspíš nesetkáte jen, ale abyste ho dokázali vysvětlit. Ano? Čili mírná dysfagie, poruchy dávení, velmi nevýrazné poruchy senzitivity, chuti a tvorby žlázek a v případě dráždění nervu bolest vystřelující do ucha, míněno do středního ucha a do krční mandle. Tak, nemáte-li dotaz, přesunuli bychom se na 10. hlavový nerv neboli bloudivý nerv. Co nám nervuje, už jsme si zhruba naznačili. Takže teď to jenom ještě jednou všechno zopakujeme. Jedná se tedy o GIT. Dolní polovina hltanu, následuje jícen, žaludek, dvanáctník, tenké střevo a polovina tlustého střeva. Výchlipky z předního střeva, to znamená játra a žlučové cesty a slinivka. A orgány vznikající v blízkém okolí, čili v rámci zadního mezogastria slezina. A v rámci retroperitona ledviny nadledviny v úrovni L2 vznikající varle vaječník a inervaci, kterou zatáhne vaječník až k polovině vejcovodu. Ano. Nezapomenout, že z předního střeva se vychlipují dolní dýchací cesty, to znamená slinice hrtanu a to, co tady chybí, ještě dále trachea, bronchy. Ano, i to je inervováno v rámci viscerosenzitivity. Tak to je věc, kterou byste dali poměrně dohromady. Otázka by mohla zaznít, proč je tam slezina ledviny nad ledviny varle vaječník. Je to proto, že nervus vagus přispívá do oblasti odstupu truncus celiacus arteria mesenterica superior arteria renalis do pleteně, která se nachází kolem, jmenuje se plexus aorticus abdominalis. Budeme si to všechno ukazovat v rámci autonomního nervového systému a potom s těmi sympatickými nervy se rozbíhá kolem cév k těmto orgánům. Ano? Ještě si to vysvětlíme jednou u toho autonomního systému. Tak, chuť je jednoduchá, zadní třetina jazyka, tedy zejména v oblasti, kde máme epiglotis, tak v oblasti před epiglotis. Čili dávám-li dovnitř při vyšetřování špachtly, netlačím na kořen jazyka, nepůžu u pacienta vyvolat dávení, zvracení. Takže to máme viscerosenzitivitu a speciální senzitivitu. Když vezmeme ještě somatosenzitivitu, tak jsou to dvě části. Malá část plen kolem foramen jugulare, ano, tam máme nějaký rámus meningus, korem foramen jugulare. Který nerv inervuje většinu plen? Napište mi svoji odpověď do chatu, abych vás taky trošku probudil. Vidím, že už vás zůstalo jen 65, tak doufám, že aspoň někdo z vás ještě u přednášky je a nespí. Tak mi prosím napište odpověď, který hlavový nerv inervuje pleny. Kdy malou část kolem foramen jugulare inervuje nervus vagus? Pleny inervuje nerv, který může za bolesti hlavy. Přesně tak je to nervus trigeminus, každá z jeho větví má svůj rámus meningeus. Nervus oftalmicus jako první větev má rámus meningeus zvaný rámus tentorii. Tak, takže tím jsme vyřešili pleny a vnější zvuko to bude rámus auricularis. K rámus auricularis se za chvíličku dostaneme víc v detailu. Visceromotorika, čili tím jsme probrali do středivé. Od středivé, visceromotorické, tak logicky povedou tam, odkud vedla viscerosenzitivita, čili hladká svalovina celého předního a středního střeva a z toho
vzniklých dolních dýchacích cest, samozřejmě žlázy v dané oblasti, no a nezapomeňme na srdce, protože nervus vagus zpomaluje všechny funkce na srdci a už jsem zmiňoval brzlík. A somatomotorika je tedy ke skupinám svalů, které jsme probrali, měkké patro, kromě musculus tensor velí palatíny, který inervuje nervus mandibularis, hltan, pět svalů, kromě musculus stylofaringeus, který inervuje nervus glossopharyngeus, hrtan, šest svalů, a to všechny, a horní polovina jícnu, která je kosterní. Tak, tím jsme probrali, co inervuje nervus vagus. A víc obrázku tady vám potom ukáže opravdu, že jsou to téměř všechny orgány, které máme v hrudníku a v břišní dutině. V té břišní dutině nezapomenout, že je to po kanon BMU v bod, takže ze střeva to není od sestupného tračíku dále. V rámci jazyka, kořen jazyka, epiglotis, somatosenzitivita a chuť. No a teď průběh celého toho nervu, ano? Je potřeba uvědomit si, jakými topografickými místy nám probíhá. Nám tady vyběhne z lebeční spodiny a proběhne na krku, do hrudníku a nakonec bránicí do břicha, kde tady nakonec u aorty, a to vidíme hezky tady, tvoří jeho vlákna, přispívají do pleteně, která je kolem aorty, už jsem to zmiňoval, plexus aorticus abdominalis, což je také sympatická i parasympatická pleteň, čili smíšená, a do ní nakonec přispívá, odsud zásobuje všechny ty orgány. Takže jednoduché schémátko pro samostudium, ano. A my se podíváme, kudy tedy probíhá. Takže začíná v sulcus retroolivaris, čili vystoupí opět do suprachnoidálního prostoru a nacházíme se ve fossa crani posterior, ano. A přes foramen jugulare proběhne na krk. A kde jsme na krku? Na krku víme, že existuje velký prostor, kterému říkáme spatium parapharyngeum. A spatium parapharyngeum směrem nahoru rozděluje potom styloidní septum na prestyloidní prostor, který je spojený s fossa infratemporalis, a retrostyloidní prostor. Retrostyloidní prostor obsahuje v sobě vagina carotica, to znamená arteria carotis interna, v tomto případě už interna, protože jsme pod lebeční spodinou, vena jugularis interna a nervus vagus. A k nervus vagus přináleží ostatní nervy postranního smíšeného systému v této oblasti, to znamená jak devítka, tak jedenáctka a navíc je blízko ještě dvanáctka. To je obsah, stručně obsah retrostyloidního prostoru, čili prostoru za styloidním septem. Čili z foramen jugulare se dostaneme do retrostyloidního prostoru, potom v úrovni nad jazylkou nám ten prostor končí pre- a retrostyloidní, nebo lépe řečeno spojuje se do jednoho parafaringového a sestupujete po boku hltanu a posléze od úrovně C6 jícnu do úrovně T1, vstoupíte do hrudníku, apertura toraci superior, a probíháte mediastinem napřed horním a pak dolním a jeho zadní částí. A v oblasti horní se podíváme na obrázek, co se děje. Dostává se nám na jícen, a tady si to můžeme zakrouškovat v rámci toho jícnu, a na jícnu nám tvoří pleteně. A víme, že levý vede dopředu a pravý dozadu, to proto, že se nám jícen otočil o 90 stupňů směrem doprava a ten nervus vagus, který byl původně vlevo, se vlastně dostává dopředu. Rozpadá se na pleteň, plexus esophageus, a ke konci se nám zase ta pleteň spojuje a vytváří se tady dva takové kmeny, jeden vede vepředu a druhý vede vzadu. Takže tomu potom říkáme truncus vagalis anterior posterior a dostáváme se přes hiatus esophagus bránice do břišní dutiny a až ke kanonovu bémovu bodu. Takže to je topografie. Tady se podíváme ještě na styloidní septum. Znovu styloidní septum naznačíme nějak barevně a vidíte ho tady. Které svaly nám to tvoří, je tady procesus styloideus a před ním jsou svaly musculus styloglossus a stylopharyngeus, ty, co vedou dopředu do jazyka a tady do stěny hltanu. Vzadu je musculus stylohyoideus, jeho kamarád zadní bříško musculus digastricus, oba dva nám vlastně, jak styloideus, tak zadní bříško digastriku inervuje dnes zmíněný nervus facialis a nakonec musculus sternocleidomastoideus, který bude inervovat nervus accessorius. Takže to je styloidní septum a v retrostyloidním prostoru jsou oblasti
jak jsme naznačili, vagína karotika, kde máme tepnou žílu a nervus vagus, a pak zbývající další nervíky, nervus hypoglossus, nervus glossopharyngeus, už nám tady trošku odbočil, vzadu trunku sympatikus, který jsem nezmínil. Ano? Čili to je retrostyloidní prostor. Nějaké dotazy tady k tomuto? Jestli ne, tak Krámos, dvě somatosenzitivní větve. Už jsme zmínili Ramos meningeus pro pleny v oblasti kolem foramen auriculare a nyní Ramos auricularis. Ramos auricularis je zajímavý. Já vám ukážu ještě tady na schémátku, kde vidíme nervus vagus a vidíme Ramos auricularis, kudy prochází. Ano? Prochází skrz Canaliculus mastoideus. Canaliculus mastoideus je malý kanál, který začíná vevnitř ve fossa jugularis, čili ve foramen jugulare, v tom záhybu na lebce ve fossa jugularis začne canaliculus mastoideus a běží nám kolmo na canalis nervi facialis. Ano? Takže když si představíte, že canalis nervi facialis běží přibližně takhle a tady má pars mastoidea, tak ten ramus auricularis nervi vagi probíhá takhle. A kříží nám ho. A může ho křížit před nebo za, což není podstatné, ale často si tady mohou takhle vyměňovat vlákna nějaká. Což je potom pro nás i klinicky zajímavé. A vyběhne ven ve fissura tympanomastoidea, což podle názvu se nachází za meatus acousticus externus u procesus mastoideus. Tam vyleze ven a inervuje část boltce. Ano? Jakou část boltce inervuje? Tady to vidíme. Inervuje meatus acousticus externus, obvykle jenom jeho dolní zadní stěnu a konchu. To znamená, tuto přilehlou část má to mít tvar mušle, má vám to tady trošku připomínat obrázek firmy Shell. Ano, a Shell v překladu škeble mušle, tak úplně stejně se tohle jmenuje koncha auricule, ano, tady tahle oblast. Taková mušlička. A do téhle oblasti se nám může, jak vidíte, tady visít herpes zoster. Jak se sem ten herpes zoster dostane? Co mám? Zdajíme se barviček. Jak se sem dostane ten herpes zoster? Dostane se sem, když znovu udělám tady ten nervus facialis a nervus vagus. Tak tady máme umístěné ganglion geniculi. V ganglion geniculí většinou ten herpes sedí a má to tudy takhle sem k nervus vagus a šup a už nám běží sem. A běží v rámci toho ucha. Ano? Takže herpes zoster se nám může visít v rozsahu ramus auricularis nervi vagi a jeho místo aktivace, nebo kde ty viry sedí, je ganglion geniculí. Tak to je ta důležitá informace z propojení s nervus vagus. A druhá zajímavá informace, kterou jste si tady mohli přečíst, je, že ten nerv nám může vyvolat zvracení. No a vyprávěl mi můj učitel, pan profesor Štingl, historku ze studií, kdy vyrazili do kina, aby na kolejích jejich kamarád mohl si užít večer se svojí přítelkyní, taky medičkou. A medička začala vášně líbat do ucha a najednou zjistila, že jejímu milému nebije srdce, protože příliš podráždila nervus vagus a víme, že nervus vagus dělá se srdcem co? Má negativní účinky na srdce, takže mu srdce zastavila tím, že podráždila nervus vagus. No ale byla to medička, takže si svého milého hezky pěkně rozmasírovala a mohli pokračovat ve večerních radovánkách. Myslete na to, že do ucha běží nervus vagus. Sami možná, když jste si čistili uši, tím, že si dovnitř čistíte štětičku, což byste úplně dělat neměli, pro čištění uší stačí jenom nakapat peroxid vodíku 3% a nechat vyšumět. Mechanicky můžete porušit ten zvukovod. Když se vrátím zpátky, když dovnitř vložíte štětičku, můžete vyvolat různé příznaky dráždění nervus vagus. Někdo může kašlat, někdo může cítit vhltanu, třeba šimrání a podobně. Ano? Takže myslete na to, že v rámci vnějšího zvukovodu je oblast inervovaná nervus vagus a že
Jejím drážděním můžete vyvolat třeba i snížení srdeční frekvence nebo jiné pocity dráždění nervus vagus. A že do dané oblasti se může vysít herpes zoster. Tak jak jsme si ukazovali jeho výsev na obličeji v rámci větve nervus trigeminus první větve, což je nervus ophthalmicus, nebo jako pásový opar v rámci nervus intercostalis někde na hrudníku. Ano? Tak, to je zajímavý, ačkoliv malý ramus auricularis nervi vagi. A té oblasti se říká Ramseyova Huntova zóna, kdy pan Ramsey Hunt byl lord v Anglii na přelomu 19. a 20. století, který poprvé popsal. Další větve nervus vagus se jmenují úplně stejně jako orgány, které zásobuje, to znamená rámí faringeí, rámí kardiací, rámí bronchiales a potom v rámci plexus celiacus rámí celiací a do jednotlivých orgánů hepatici, renales, gastrici, čili podle orgánů. Přeskočil jsem nervy laryngeí, které už moc dobře znáte, protože máme dva, pro horní a dolní část hrtanu a její sliznice a pro přední sval musculus crico, tyroideus, nervus laryngeus superior a pro zbývající svary nervus laryngeus recurrens. Tedy je důležité zapamatovat si vývoju věc nervus laryngeus recurrens je různě dlouhý podle stran, protože máme levostranný oblouk aorty, je levý delší, neboť musí podběhnout oblouk aorty a vrátit se zpět, pravý je tudíž kratší a podbíhá pouze pravou podklíčkovou tepnu. Takže nervy laryngeí, superior a recurrens, vidíme tady na obrázku, pravostranný, kratší, levostranný, delší pod obloukem aorty. Ano, důležité křížení s arteria tyroida inferior. Tak a tím jsme probrali nervus vagus a povíme si něco o jeho obrně. Čili jednostranná viruch vyvolá zejména v oblasti hltanu měkkého patra poruchy dysfagie. V oblasti hrtanu poruchy tvorby hlasu, které se projeví jako chraptění. Ale v rámci visceromotoriky může vyvolat i poruchy třeba krevního tlaku nebo i zpomalování srdečního rytmu. Ano? Zajímavé a klinicky viditelné je uchylování patrového čípku. Ukážeme si tady na obrázku. Vidíte tady, jak se uchyluje čípek na postiženou, na zdravou stranu a na postižené straně nám takhle padá ten přední patrový oblouk dolů a říká se tomu příznak opony. Ano? Příznak opony. To vypadá, jako kdyby se na postižené straně stahovala opona. A v případě oboustranné dochází k tomu, že máte pokleslé měkké patro, takže máte pocit, nebo okolí má pocit, že mluvíte nosem, čili rinolálie, mluvení nosem. Máte samozřejmě výrazné poruchy řeči, protože vám dobře nefungují hlasivky, dysartrie a samozřejmě velké poruchy krevního tlaku, případně zástava dechu, zástava srdce. No a pak dráždění nervus vagus vám vyvolává to, co nervus vagus dělá ve zvýšené míře, čili zcela vám může to srdce zastavit až ochromit a může vám stáhnout jakékoliv segmenty trávící trubice nebo to, z čeho se přední a střední střevo vyvinulo, to znamená i dolních dýchacích cest, zejména hrtanu. Takže to je obrna a dráždění nervus vagus. Ano, jak vidíte, soustředujeme se zejména na srdce, na polikání a na tvorbu hlasu. Tak, jak vyšetřujeme, že nám nervus vagus dobře funguje? Velmi jednoduše tím, že se pokusíte vyvolat zvracecí, čili dávivý reflex. Existuje nám jeden reflex, který je schopen také vyvolat tlak na nervus vagus a používá se třeba u lidí, u kterých potřebujete nutně snížit srdeční frekvenci nebo třeba krevní tlak rychle. A říká se mu okulokardiální. Vyvoláte tlak na oční kouli úplně jednoduše, položíte prsty na hlavu a já vám to asi ukážu na kameře. Opřete prsty o hlavu, položíte bříško palce na oko a zatlačíte na oko.
což samozřejmě znáte z filmů, že je něco, co je velmi bolestivé, protože stimulujete tady nervus trigeminus, ale přes jádro nervus trigeminus, které je propojené v rámci mozkového kmene přes takzvanou retikulární formaci, což jsme si říkali, že je síť jader a vláken v mozkovém kmeni, která se stará o naše základní žití, tak dojde k přenosu na jádra nervus vagus a odsud až k srdci a ke zpomalení srdce. Ano, tak to je okulokardiální reflex. Dále bylo zjištěno, že třeba při nějakých nestišitelných epilepsích, které jsou farmakorezistentní, nebo při určitých druzích depresí, které nereagují na léčbu, na farmakologickou léčbu ani na psychoterapii, tak lze použít stimulaci nervus vagus. Když se do podkoží zavede, jak vidíte, generátor pulzu a elektroda na nervus vagus a dochází ke stimulacím. Ano? Je to něco, co se používá vzácně, ale tahle metoda existuje, tak abyste o ní měli nějakou představu. Tak, chcete ještě přestávku a po přestávce nervus vagus a nervus hypoglossus, což bude asi na 15 minut, anebo budeme pokračovat. Tak, a teď nervus accessorius. Ano, u nervus accessorius je potřeba vědomit si dvě věci. Za prvé, accessorius se jmenuje proto, že je přilepený k nervus vagus, čili dřív se jmenoval nervus accessorius ad vagum, přídatný nerv k bloudivému nervu. Proto má ten nerv, název nervus accessorius. A za druhé je to nerv, který makroskopicky je tvořen dvěma funkčně nezávislými složkami. Tudíž má dvě jádra, dva zdrojové kořeny, jeden kratoučký kmen a pak zase dvě větve, které spolu funkčně nesouvisejí. Jedna je branchiální, druhá je somitová. Ta první, která je accessorius ad vagum, vede vlákna, která dále pokračují pomocí nervus vagus. Zatímco ta druhá vede k velkým somitovým krčím svalům musculus trapezius a musculus sternocleidomastoideus. Ukážeme si to tady na obrázku. Když se tady podíváme na nervus accessorius, vidíme dvě jádra. Jedno jádro vám už názvem známe, nucleus ambiguus, což je somatomotorické jádro postranního smíšeného systému. Takže já sem napíšu i desítku, ano, protože je to zároveň somatomotorické jádro desítky. A pak tu máme druhé jádro, a to je jádro nucleus spinalis nervi accessorii. Podle názvu se bude nacházet v prodloužené míše, v míše a v úrovních C1 až C6. Takže teď se podíváme na toto. Vidíme, že odsud běží vlákna, která se vracejí zpátky do lebky skrz foramen magnum, přidávají se ke kmeni nervu, výjdou ven skrz foramen jugulare a pak zase se oddělují a odstupují. Protože jdou z míchy, říká se tomu radix spinalis, a pak vybíhají ven ke dvěma svalům, sternocleidomastoideus a trapezius. Ano? Takže tohle je jednoduchý somitový nerv. Co se s ním stalo? Zarostl do lebky a přirostl k nervus vagus, protože tohle je vlastně část nervus vagus. Vidíte, že je to jádro nervus vagus? Vystupuje to v rámci lebeční dutiny, kde to jí zůstává, proto radix cranialis, opak radix spinalis. Běží to dál přes foramen jugulare ven a přidává se to k nervus vagus. Takže vy si můžete představit, že další vlákna nervus vagus vlastně probíhají takto. A tady je mezi nimi prostor. To znamená, jedná se, když bych to ještě jednou udělal stručně, tak je to přibližně takhle. A tady dole to jádro spinální, tak uděláme takhle. Tady mi vede k muskulu sternocleidomastoideus a trapezius. Tady nahoře to vede ke dvěma svalovým skupinám, jak vidíte. Jsou to jednak svaly měkkého patra, takže měkké patro, a jednak svaly boční skupiny hrtanu. Ano, musculus cricoaritenoideus, musculus tyroaritenoideus a jeho mediální část musculus vocalis. Čili laterální skupina svalů hrtanu.
A dohromady je to nějakých 7 svalů. No. A stane se nám to, že některá vlákna toho nervus vagus běží tak a některá vlákna toho nervus accessorius běží tak a vytvoří nám tady tedy společný nervus accessorius. Ano? Tohle je tohle. Tohle je nervus vagus, to je jasné. A tady tohle dole jsou vlákna C2 až C4, které jste se učili. V případě sternokleidomastoidu C24, trapeziu C34. Samostatná vlákna, která jste se učili u těch svalů, že ty dva svaly mají vlastně diploneurální innervaci. Nervus accessorius a rami anteriores C2 až C4. Ono to vlastně není diploneurální innervace, protože vychází z jednoho jádra do jedněch svalů. Ano, jen dvěma cestami, takovým rozštěpením. Na to přišel pan Maubrak, tak se tomu také říká ve francouzské literatuře Anza Maubraki, ale není to důležitý termín pro vás. Tak doufám, že tady je to jasné, proč je to takový vlastně kombinovaný a složitý nerv. Takže my se vrátíme sem a podíváme se, já jsem vám přišel Martin Salaj, tak já na chvíli zastavím nahrávání. Tudíž, když to opět zhrnu a zopakuju, jsou to tedy dva nervy k sobě přilepené. Je to nerv pro poslední oblouk, čili pro šestý oblouk. A zásobuje nám svaly měkkého patra a boční skupinu svalů hrtanu. A potom somatomotorický nerv pro dva svaly musculus sternocleidomastoideus a musculus trapezius. Takže se pak podíváme na obrázky, tak na těch obrázcích můžete hezky vidět tady radix spinalis, jak vstoupí přes foramen magnum do lebky, vstoupí do lebky a přidá se k němu radix cranialis, běží chvíli spolu, radix cranialis odbočí k nervus vagus a radix spinalis pokračuje a přidávají se k němu vlákna C2 až C4 pro musculus sternocleidomastoidus a trapezius. Ano? Čili to je ten ramus externus. To je ten vlastní klinický nervus accessorius. No jak vypadá obrna? Když se podíváme na ramus internus, tak ta obrna musí logicky připomínat obrnu nervus vagus. Čili je tam obrna měkkého patra, což bude zejména syndrom opony, pokleslé patrové oblouky, pokleslý patrový čípek a může tam být porucha polykání a řeči rinolálie, protože to s tím souvisí. Pokud bude obrna ramus externus, je to úplně něco jiného, ano? Je to porucha musculus trapezius, který nám provádí abdukci nad horizontálu. Který jiný sval ještě provádí abdukci nad horizontálu? Protože ta abdukce nebude úplně nemožná, ale nebude možná poměrně vysoko a nebude možná se závažím, čili svalový test bude slabý, bude třeba jenom jedna, jo, z té škály 5. Který jiný sval provádí abdukci nad horizontálu. Musculus serratus anterior. Pochvala Davidu Šepkovi. Porucha rotace hlavy, protože musculus sternocleidomastoideus rotuje hlavu na opačnou stranu, než působí. A fixace lopatky. Musculus serratus anterior a musculus trapezius fixují lopatku. Každý ovšem jiným úhlem, takže nám bude odstávat lopatka kterým úhlem, když bude obrna musculus trapezius. Napište prosím, kterým úhlem odstává lopatka. A mezi tím si můžete dole přečíst, že obrna tedy celého nervu je vzácná, protože ten kmen toho nervu má pouze odhadem 2 až 3 cm, tudíž je poměrně vzácná. Spíše dochází k obrně toho ramus externus. Tak nevíme, kterým... Ano, angulo superior, David Šebek statečně odpovídá a správně odpovídá. Bude obrna a horním úhlem. Bude odstávat horní úhel lopatky, takže tady to potom můžete vidět, jak přibližně vypadá pacient, když bude tlačit a snažit se fixovat lopatku. Tím pádem i rameno bude pokleslejší, ačkoliv na fixaci ramenního kloubu se podílí musculus deltoideus, tak rameno jako celek bude samozřejmě níže, protože musculus trapezius provádí elevaci lopatky.
Tak, tím jsme vyřešili nervus accessorius. Pokud je jasný, zbývá nám už jen nervus hypoglossus, který je velmi snadný, protože nervus hypoglossus tedy, jak jsme si řekli, inervoval occipitální somity, které již nebyly potřeba při vývoji lebky v dané oblasti a přesunuly se směrem dopředu na jazyk. Takže nám inervuje všechny nitrojazykové svaly a tři mimojazykové. Neinervuje z těch mimojazykových samozřejmě musculus palatoglossus, protože musculus palatoglossus je také sval měkkého patra a tudíž ho inervuje nervus vagus. Tak když se podíváme na jeho průběh, tak vystupuje ventrálně od olivy, čili v sulcus preolivaris, na rozdíl od postranního smíštěného systému, který vystoupil v sulcus retroolivaris. Tím pádem se opět dostane do suprarachnoidálního prostoru do zadní lebeční jámy a ven vystoupí přes canalis nervi hypoglossi, kde s ním běží žilní pleteň. Ano, plexus venosus canalis nervi hypoglossi. A dostává se do retrostyloidního prostoru, stejně jako postranní smíšený systém, ale zamíří směrem dopředu a proběhne špičkou trigonum caroticum do trigonum submandibulare a šup už je v jazyku. Takže tady na obrázku pěkně vidíme před olivou canalis nervi hypoglossi a dostáváme se do trigonum caroticum, ano, pod musculus digastricus zadní bříško a pod ním proběhne do trigonum submandibulare a hned se schová potom do oblasti jazyka. Takže to je jeho průběh, ještě jednou naznačené. A tady je důležitá věc, proč to není úplně tak jednoduché. Vidíme kořence 1 a máme ještě i kořence 2, která se nám takhle připojí a pak se zase odpojí dolů a zásobují oblast infraroidních svalů, to znamená musculus sterno, tady mi to nepíše, musculus sterno, hyoideus, sterno, tyroideus a musculus omo, hyoideus, ano. Ovšem tyto svaly dostávají informace nejenom z C1, tedy informace vlákna, nejenom z C1 a C2 takhle, ale i z C2 a C3 tímto způsobem, protože se nám tady formuje plexus cervicalis a jeho motorická vlákna vytvářejí více cest. A tomu pak říkáme radix superior a radix inferior. A celé se to samozřejmě jmenuje ansa cervicalis. Takže máte dva kořeny. Víte, že radix superior běží v rámci vagina carotica, její přední stěně. A v této části zase makroskopicky běží z nervus hypoglossus. Čili to, co se stalo v rámci nervus accessorius, který přirostl k nervus vagus, tak tady nám C1 a její část jejich vláken přirůstá k nervus hypoglossus, protože jsou to oba dva somitové. A zase se nám to rozděluje. A některá vlákna z C1 pokračují dál z nervus hypoglossus a odštěpí se až tady a vedou do musculus tyrohyoideus, ale také do musculus geniohyoideus, ano, který sice počítáme anatomicky k nadjazylkovým svalům, ale inervačně patří C1 vlastně k těm podjazylkovým svalům. Takže ansa cervicalis, nebo také někdy ansa cervicalis profunda, je tvořena větvemi z C1, C2, C3, kdy větve z C1, C2 se přidávají k nervus hypoglossus, zase se oddělují. Pokud máte staré učebnice, tak radix superior se ve starých učebnicích také nazýval ramus descendens nervi hypoglossi. Protože když se podíváte tady na ten obrázek a vidíte nervus hypoglossus, tak z něho najednou něco odstupuje dolů. Tak snadno to makroskopicky můžete nazvat jako ramus descendens nervi hypoglossi, protože nevidíte ta vlákna, vidíte jenom ten nerv jako celek. Ano? Takže to je radix superior ansa cervicalis. A radix inferior, potom z C2, C3, propojí se a inervují ty dlouhé infrahyoidní svaly. Ten krátký infrahyoidní sval spolu s krátkým suprahyoidním svalem jsou inervovány z C1, pouze z kořene C1, cestou nervus hypoglossus. Tak, jestli je tohle jasné,
tak tedy zhrnutí nervus hypoglossus inervuje všechny interglosální a téměř všechny extraglosální, kromě musculus palatoglossus, čili sála měkkého patra, který inervuje bloudivý nerv. A tady, když se na to podíváte, vidíte nervus geniohyoideus, který inervuje C1, jak je dole, a nad tím genioglossus a zbytek jazyka, jak inervuje nervus hypoglossus. Takže tady vám to jasně dává smysl, jak hezky na sebe ty somity navazují. Proč je geniohyoideus C1, jelikož je nejníže a už je tedy v úrovni prvního krčního somitu. Tak, a co je hemiglosoplegie? Podle názvu byste poznali plegie, obrna, gloso, obrna jazyka a hemi, polovina. Máme-li obrnu nervus, hypoglossus, jazyk nám nefunguje, jak má, když ho vypláznete, tak ta slabší strana, která se nedokáže stáhnout, je tou silnější stranou přetlačena. Takže pacient, když vyplázne, ukazuje si na stranu léze. Ano? Takže tady máte hemiglosoplegii levostranou a pacient vlastně plazí jazyk nikoli středem, jak by měl, tak se budete potom učit na interní propedeutice psát, pacient plazí jazyk středem, tady pacient plazí jazyk. Neplazí jazyk středem, uchyluje jazyk na stranu postižení, čili má hemiglosoplegii a v tomto případě sinistra. Dotazy k přednášce. Pokud nemáte dotazy k přednášce, dotazy k testu, zatím ještě vám neodpovím, protože musím zjistit, jak to dopadlo u toho prvního kruhu a závěrečné stanovisko ústavu k testu vydáme, protože jsme nepředpokládali technické komplikace, které mnohým z vás vznikly. Ani jsme nepředpokládali, že bude ten časový problém, když jsme ho předtím testovali na dobrovolnících. Určitě můžete mít dotaz k cévám. Proč se dělá vyšetření typu zavřete oči a sáhněte si na nos? Je to vyšetření na testování mozečkové funkce, budeme to probírat u mozečku, ale je to proto, když máte zavřené oči, opět nekontrolujete očima pohyb končetin, a tím testujete, jak funguje váš mozeček, který ovládá koordinaci pohybu. Přednáška z periferního nervového systému. Přednáška z periferního nervového systému. Teď přemýšlím, čím jsme... Ta by měla být přístupná jen na YouTube. Přednáška z periferního nervového systému by měla být přístupná na YouTube, ale já se pak pokusím ten odkaz nějak dát na web, ano? Otázka Davida Šepka. Je arteria meninga posterior vždy větví s arteria pharyngea ascendens, letrově totiž zakreslené jako větev arteria occipitalis. Tak podle mých informací by většin by měla být větví z arteria pharyngea ascendens. Arteria occipitalis vydává jednak ramus meningeus do foramen mastoideum. Jednak může vydávat maličké rámy meningei, které probíhají i přes canalis condylaris. A občas bývá zachována i arteria hypoglossa primitiva přes canalis nervi hypoglossi. Ale arteria meningea posterior by měla být větví z arteria pharyngea ascendens. Pokud je nějaká nízce procentní variabilita, tak se na ní musím podívat do odborné literatury, protože to z hlavy nevím. Rádo se stalo. Ještě nějaké dotazy? Nevíme, kdy bude finální stanovisko k testu, protože jsem zatím nevím, jak to dopadlo. Až bude, tak jakmile bude, vystavíme ho na Facebook. Případně pak můžeme provést i nějaký chat přes Zoom. Já mám ale od 14:30 přednášku pro anglickou hrycí studenty, tak uvidíme. Test PNS před močo počo. Určitě by měl test P... se omlouvám, nepamatuju si zase ta data, jak tam byla.
ale zatím je předpoklad takový, jak je napsaný. Uvidíme potom, jak vypadá ten test. Ano. Zatím jsme ta data neměnili, uvidíme po rozhodnutí. Vena cutánea femoris je asi nějaký starý název, předpokládám. Ale přiznám se, že si nejsem jistý, odkud máte název vena cutánea femoris, protože se nepoužívá v žádné flebologické literatuře, kterou já znám. Můžu do toho vstoupit malinko? Se ptám slečny Kláry Holešovské, jestli by mohla říct, odkud má termín vena cutánea femoris. Davidku, slyšíme se. Davidek neslyší? Ale dá, dobře. Slyší? No podle názvu by to mohla být jakákoliv povrchová žíla, která je přítokem do vena saphena magna. Takže by mohla být z čiháka. Aha. Tak já jsem zajdu to počíváka a podívám se, ano? Já jsem to hledala, my jsme to našli v několika... Sluchátka nemám nasazená, zajdu si pročiháka a... Pan profesor, si hned jsem zpátky, vydržte. My jsme to hledali právě kvůli tomu, že jsme tenhle ten termín našli několikrát v literatuře a vypadá to, že to je starší termín právě pro vena saphena magna accessoria. Ale docela se vlastně těším na to, co nám řekne pan profesor. A doufám, že si nezoufáte. Prosím vás, nezoufejte si. My si trochu zoufáme už, ale my si zoufáme taky strašně moc. My jsme jako byli hrozně rádi, kdyby se nám to dařilo. Mám sluchátka. Výborně. Davidku, my jsme to hledali. Protože my jsme někde našli vena circumflexa femoris anterior a posterior, což ano, by nemělo existovat. Ne, to existuje, samozřejmě, to jsou podkožní žíly. No, ale právě my jsme to pak našli jako vena cutánea femoris anterior a posterior. Já se tady sem dívám. Aha, ano, to bude ono, to bude starý název pro to tež. Jo. No a pak nám tam teda vzniknul právě trošku jako bordílek v tom, co je teda vlastně co. Dobrá, rád vám to hned vysvětlím, najdu si jenom správnou prezentaci, jo? Děkujeme. Tak vydržte. Pane, já se taky radši pětkrát zeptám, než abych něco neplácala. Samozřejmě. Což mi vyvolává dotaz k tobě, jak je to, jestli máš nějakou zkušenost s tou stimulací nervus vagus u depresí. U nás to nikdo nedělá. Já to znám jenom z literatury, ale... Taky no, u nás se jako vůbec psychochirurgie a hluboká mozková stimulace se u nás moc nedělají. Jediné, co se u nás tak trochu dělá, je RTMS, což je vlastně magnetická stimulace zvenku, ale tam jako většina kliniků se k tomu staví hodně skepticky. Já rozumím. Tak. A teď jak se k tomu dostanu? Už jsem si našel tu prezentaci, ale teď mám jenom technický problém, jak ji znovu nasdílet. Tak já zruším tuhle. Dobře, vidíte teď obrázek? Andy? Jo, vidíme. Vidíte obrázek, dobře. Takže tady máme, která má dlouhé přítoky, které s ní běží souběžně, jo? Což je vena saphena magna accessoria anterior a třeba ještě vena saphena magna accessoria posterior, jo? Znamená, to jsou podélné dlouhé přítoky. Nemusí být vždycky oba. A pak jsou přítoky, které jsou pod určitým úhlem ze zadu a ze předu. To znamená jenom v horní části stehna.
a tak se jako kroutí a to je právě vena circumflexa femoris anterior a posterior. Taky nemusí být vždycky obě. A pozor, neplést vena circumflexa femoris medialis a lateralis no, hluboké žíly, které mají svoje tepny. A tohle jsou pohybové. Ano? A zjevně to podle čijáka vypadá, že jim říká vena cutánea a femoris lateralis. Ale přiznám, jsem to předtím neslyšel, flebologové vůbec ten termín nepoužívají. Takže... Jo, vena cutánea a femoris anterior. Posterior. Tak správně má být circumflexa. No, to nás právě hrozně zmátlo. A já jsem zkoušela třeba vygooglit vena circumflexa femoris anterior a dává to jenom ty hluboký, tak jsem si říkala, že to třeba, že to VC, že bude vena cutánea a že ty circumflexy vlastně neexistují. Je to circumflexa. Je to circumflexa. Tak Kláro, je to zase úplně jinak. Ale děkuji, že ses na to zeptala. Vena safena magna accessoria je tedy něco úplně jiného. Vena safena magna accessoria je tady, je céva, která běží souběžně se safena magna. Ano? Jako její přítok. A je to něco jiného. Jo, ty cirkumflexy jsou v horní třetině stehna, zatímco ty accessorie většinou běží přes celým tím stehnem. Tak ještě nějaký dotaz? Tak já jenom ještě k mým kruhům dodám, a tohle je přesně důvod, proč vám vždycky říkám, ať se s těmahle dotazama radši obrátíte na pana profesora. Protože já se do toho zamotám a nenajdu. Jsou takové detaily, které... detaily. Ono to chybí ve všech učebnicích z mě neznámého důvodu. Je obecně ta flebologická anatomie hrozně zanedbána, včetně perforátoru, ačkoliv má velký klinický dopad, takže to potom vlastně vypadá, že jsou to detaily, ale spousta z vás se s nimi potom setká, ať už jako pacienti nebo jako lékaři, protože na spoustě těch žil budou varixy. Já myslím, že to je i signál pro nás, že bychom na to měli udělat trochu lepší obrázky a dát je určitě do přednášek. Ale já jsem o tom mluvil, když jsem mluvil o povrchových žilách končetin v rámci předpitevního semináře v zimě. Což už je samozřejmě daleko, ale tam je to možnost dohledat. Kdo hledá, najde. A Honza Pastor píše, že posílal obrázek na facebookovou skupinu. Tak já se zkusím podívat, jestli to tam vidím. Jo. Ano, tam je jako vena cutánea femoris anterior v tom obrázku. Dobrá. Petr Flieder, teď jsem z toho jelen. Může to mít naučený jako doteď podle čiháka? No to můžete, jenom místo cutánea použijete cirkumflexe, protože vám nebude nikdo rozumět. Aspoň teda v rámci flebologie, potom v budoucnu ne. Tak ještě nějaké dotazy? Jestli dotazy nejsou, tak děkuji těm několika desítkám, kteří vydrželi přednášky a my se jdeme podívat na ten test, ano? Tak děkuji za pozornost, hezký den a budeme pokračovat ve čtvrtek autonomním nervovým systémem. Rádo se stalo a příjemné odpoledne.